Hoši. Jsou pašanky, ty vole. Taky parta. Hoši. Tak tohle, no. Monika, pojď! Ale já mám... Dělej! Tak počkej, době je 17. Jen Báro, pořádně, ty vole. Době je 17. Jak to nechám spočítat? Nebo 18, kurva. 17. 17, to je malej. Ne? Malej prst. Jo, tady kazí záběry. Tady jenom kazí záběry. Ty se koukej, jsme skoro vysoký jako... Ty vole, to je taky jako A to neznamená, že nemůžete dostat... Jo. Ježiš, Ale já jsem že rozuměla, že jste úplně někde jinde, ale... mi nevadí, jo. Důležitý, že se mi brání. Ale... Taky jsem to je, prej. Ty vole, ty nám vyhrávají na prdel. Ale jo, dobrý. Počkej, ty káhaj. Banán! Jej, banáne, pojď! Makej! Makej! Kečure! A ono to vyvyšel. Dělej. To je šout, to je šout! To je debil. A to bylo totální. To je čurák. Ty vole, všude! Ještě nemá helmu.